Jak jsme se dohodli? Do 15. května mělo být uvedeno do původního stavu tady na dvoří chaloupek. Jak jste spokojený s výsledkem? No, bohužel nedopadlo to podle představ, jak mělo být. V původním stavu to není, takže s panem Šmídem jsme se dohodli, že ještě do konce tohoto týdne, to znamená do pátku, že to dá do pořádku dle našich představ. Naveze se nějakou urnici, uválcuje a zlikviduje, nebo odveze se to dříví, co tady zůstalo před stodolou. Doufujeme, že to dopadne dobře. A pokud toto splní, tak jak to dopadne s kaucí? Pokud toto všechno splní a bude to dle našich představ, tak samozřejmě se mu kauce vrátí. No. V tom problém nebude. Za jak dlouho se tady začne něco dít? No, doufám, že co nejdřív, že, protože do pátku my už tady na příští týden máme domluvenou akci, takže doufám, že proběhne, že se nebude muset to nějakým způsobem odvolávat a komplikovat.